vítejte všichni u dnešního videa. Toto video se jmenuje Bláznivé zuby. Budeme prostě super zuby. A ty zuby jsou a pište do komentářů to. Natočili jsme o tom video, že co budeme mít, ale nebudete s námi o tom dělat. A teď jdeme na to. No to jsou naše zuby. To jsou naše třetí zuby. To jsou naše čtvrté. Videa, které byste chtěli rádi vidět. My buď natočíme, nebo ne, a nebo později. Ahoj!